Sudek by se vede ten Kirk a ten sráč. A já nebudu mít ani asist, sleduj to. Ani asist. Hned se ho vypingoval. Co děláš, píčo? Co děláš, píčo? Instantně ping, kamo. Co si kamo dovoluje vůbec vybrát killy? Ale pak co se stalo? Sledujte, jo? Sledujte, chat, sledujte. Sledujte jako trolej, chat. Já vám ukážu chat, jak můžete vykantrovat Trinavera, ok? Sledujte. Když on má útinu a vy nemáte nic. Musíte chat takzvaně chodit furt dokola turety. Koho pešek, ok? Nebo jak se to jde? Sledujte, jo? Sledujte. Tureta je váš šíc, sledujte. Já jsem ale plynul, kámo, já jsem furt utíkal kolem turety, já jsem z toho neskutečný.